Pay to win. Co se pod tím představíte? Nové Diablo Immortal? Mobilní hry všeobecně? Výbovské Genshin? Team Fortress taky byl jednu dobu pod obětí pay to win mechanik. Do volného překladu jako zaplať pro výhru je ustanovení, kdy hráč, který zaplatí hodně za reálnou měnu, získává převahu nad ostatními hráči. Někteří by dneska řekli, že T2 je pay to win stále. Pokud pomineme ten hrozný fakt, že nový účet u T2 má zablokovaný funkci text chatu a hlasové komunikace, pak tedy se to dá považovat za pay to win, ale přesnější bude termín pay to play. Mimo to, tak dneska maximálně Taunt dokáže přinést menší výhodu, ale jedná se spíš o chybu, neboť to není až tak zásadní, protože to využívá malé procento lidí. Dříve totiž kosmetiky dávaly větší výhodu než jenom psychologický efekt. Vítejte tedy u videa, když T2 bylo pay to win. Dneska kosmetiky a hlavně anilží efekty přináší dojem, že hráč je dobrý a samotnému hráči dodává sebevědomí, ale tenhle efekt lze najít všude možně. CSGO a jejich nátěr na zbraně, Overwatch a jejich vzhledy postav, nebo i v singleplayer hrách a co-op. Pro T2 v roce 2010 to bylo jen. S menkonomy aktualizací přišly různé sety na kosmetik. Pokud člověk měl vše, tak mu dodával značnou výhodu. Tohle se ale později změnilo a nyní se ty kosmetiky mají efekt ve formě hrobečku a jiných vtipných vlastností, které nic hráči nepřináší. Pojďme si tedy ukázat ty problémové sety. Všechny sety pochází ze soutěže Polycount Pack, kdy komunita musela tvořit set, který by se mohl dostat do hry. Soutěž trval 5 týdnů a bylo vybráno 5 setů a později se k nim připojily další 3 sety. Krom toho každý účastník dostal brožový připínací placku. Teď si budeme ukázat těch prvních 5 setů. Special Delivery, který se skládal ze kosmetiku Milkman a ze zbraní Shortstop, Mad Milk a Makrela, tak bonus za tuhle mléčno rybovou šaškárnu přinášel plus 25 k maximálnímu zdraví. A každý člověk, co kdy hrál Scouta, tak ví, že každý bod zdraví se počítá. K tomu ještě zbraní Shortstop dříve dával plus 20% bonus k léčení z lékárniček, takže přežití na bojišti hned byl jednodušší. Mléko navíc fungovalo stejně jako dneska, čili hráč měl mnoho možností, jak si své zdraví efektivně vrátit a hned zpět do boje. Z těch 8 setů je pravděpodobně nejsilnější, avšak jeden set to absolutně předšil. Clock of Style Kit pro Sniper přinášel absolutní pay-to-win způsob, jak někomu zkazit den. Stejně Sleeper, Darwin's Nature Shield, Bushwhacka a Cosmetic All Snackletooth. Výsledek? Nemožnost umřít na zásah do hlavy. Pokud nepřátelský sniper dosáhne našeho pay-to-win panáčka do hlavy, tak mu zbyde jeden život. Přesně tak, jeden život! Není to imunita vůči headshot mechanice, ale i tak tu způsobil bolest hlavy. Ale ne našemu panáčku s krokodýlem na hlavě. Myslím, že není třeba více vysvětlovat, že na dole tohle bylo absolutně frustrující. Další set, který způsobil frustrace jednotové kláse, Engineer, tak to byl Tankbuster, který se skládá z Black Box, Battalion's Backup a Grenadier's Softcap. Efekt plus 20% odolnost vůči poškození od centry. Soldier k tomu má hlavně o 20 bodů více k maximálnímu zdraví. A při aktivaci Battalion's Backup má ještě více snížené poškození od centry a od dalších zdrojů. Fakt, že zásah raketou do budov je fixní a nezáleží na vzdálenosti, už v té době to měli inženýři těžké, protože neměli k dispozici úžasné zbraně jako Rescue Ranger, Wrangler či Short Circuit. Tenhle set fakt vznikl jen pro šikanu inženýrů. Nejenže nedostal žádný set, ale ke všemu se musel vypořádat s tohle bestií. Dále tu máme The Gas Jockey's Gear a do setu patří Degreaser, Powerjack a Attendant plus 10% k rychlosti pohybu a za cenu zvýšenou poškození od kulek o 10%. Tentokrát už máme i negativní vliv. Nejednalo se však o nějak zvlášť silný set, ale rychlost pohybu se vždy hodí ve hře. Dříve hlavně Powerjack fungoval jinak. Zvlastal jsme jako plus 20% zvýšené poškození a plus 75 vyléčení při zabití se zbraní. Tak se jednalo o velmi ofenzivní zbraň. Ne jako dneska, kde to používá každý, aby utíkal z prohrávající boje. Jako absolutně. Degree si tedy přiměl používat komba, která v minulosti fungovala velice dobře a zvýšená rychlost pohybu pomáhala snížit vzdálenost mezi sebou a nepřítelem. Pokud však nepřítel byl heavy nebo scout, tak šance na přežití jsou snížené. Relativně by se dalo říct docela i férový set, ale stále je tu řeč o pay-to-win mechanice. Tyhle 4 sety mají momentální vlastnost, kdy zanechává po nepříteli hrobeček. Poslední z vítězů má momentálně ale zajímavější efekt. Poslední z vítězů je Spy, The Saharan Spy.
Let's Hunger, Your Eternal Reward a čepička Famerofes. Výsledek těžší zneviditelný za cenu prodloužení trvání než Spy již není kompletně vidět. Pro Invisible Watch a Cloak Dagger to mělo menší význam, protože nejsou tak hlučné a v rámci boje tedy méně slyšet. Avšak pro pozornější hráče stále kritická informace pro přežití. Ale větší význam to mělo pro Deathringer, který prostě vždycky na sebe upozorní. Takže používání tohoto setu usnadňovalo situaci a Spy mohl použít Deathringer i z bližší vzdálenosti. Hráč se tedy mohl více plížit a jeho vybavení mu k tomu méně překáželo. Efekt byl potom zaměněn za písečné tornádo, velice cool a hezký efekt, pokud mám ho teda za sebe. Později však přišly další 3 sety z aktualizace Alstarian Christmas. Krom 3 setů jsme dostali středověký mod nebo Medieval a k tomu mapu Degrudky. Sety, které přišly aktualizací, nemají až tak zajímavý bonus a po odstranění bonusů nemají nic jako efekt hrobečku nebo tornádo. Experts Ordnance, set na Devamana, Lochenload, Olapol Kyber a Scotch Bonnet. Bonus plus 10% odolnosti vůči ohni. To je vše. Myslím, že nechci to tak dále rozebírat. Dále pro Heavyho Hibernating Bear, Steak, Warrior Spirits a Big Chief. Plus 10 odolnosti vůči krytům. Wow! Teď vážně. Set má fungovat hlavně se Steakem, ale při snězení dává uživateli zvýšené poškození odzrodu o 20%. Takže to vlastně ani moc nefungovalo a výsledek bylo mírné lepší přežívání na bojišti. Poslední set, který dává bonus ve hře, je Medieval Medic, Crusaderka, Amputátor a Berliner's Bucket Helmet. Efekt zvýšená regenerace o 1 bod, což na papíře zní k smíchu, ale kombinace Amputátor a ten 1 bod regenerace může zachránit před situací uhoření nebo vykrvácením. Avšak hlavní rozdíl mezi těmihle 3 sety a mezi 5 předtím zmíněných, že člověk musel mít jenom zbraně vybavené pro efekt, což nevyžadovalo koupit si kosmetik, ale i tak stejně tyhle sety měly stejný osud jako předchozí. 10. července roku 2013 bylo tohle vše odstraněno a u hlavních 5 vítězů je nějaký menší efekt. Tyhle sety se držely skoro 3 roky od té doby, co vyšla aktualizace Menkonomy. Dneska předměty mají jen psychologický efekt, nebo mají jen nějakou malou chybu, která dává výhodu jen pro danou určitou situaci. To je pro dnešní video vše. Zažil někdo z vás tuhle dobu, kdy kosmetiky dává víc než jenom vzhled? Pište do komentářů názor či zážitky spojené s těmi videem. A samozřejmě ohodnotí video a odběr. To je opravdu vše a další tvorby zase přijde naslyšenou.